Jak si na Zonky půjčíte levněji než v bance? Je to snadné. Díky tomu, že Zonky funguje online, umí být levnější než klasické banky. Stačí vám internet a 10 minut. Vyberete si, kolik chcete půjčit a kolik můžete splácet, i na jak dlouho půjčku chcete. Vyplníte pár údajů o sobě, abychom vám mohli co nejlépe spočítat úrok. Nahrajete dva doklady ať víme, že jste to vy. Náš úrok začíná už na 2,99%. A kolik přeplatíte, se dozvíte rovnou. Když se rozhodnete, smlouvu podepíšete SMS-kou. Zonky během pár minut vybere peníze přímo od investorů. Je to anonymní. A vám přijde celá částka na účet. Každý měsíc splácíte domluvenou částku přímo Zonky. Předčasné splacení i cokoliv dalšího je na Zonky samozřejmě zdarma. Takhle jednoduše to funguje.